Střela zlema zblokována a je to gól! Tomáš Kucharič. Hráč, který tedy potvrzuje, proč že loni vyhrál kanadské bodování. Ano, tam se Pardubicím nepovedlo vyvést balónek a potom měl Pix. Blesk. Zozulák. Zozulák pálí, je to gól! Sokol se dává na 1-1. Čas 20-21. Ano, tady vidíme přenesení hry na Lukáše Prixe, který našel uličku na tleska. Pardubice se podařilo vyšachovat obranu a Martin Zozulák se zatlačila domácí až na svoji polovinu. Teďka Petr Výborně sklepl na Pakostu, Pakosta pálí, je to gól! Přemek Pakosta posílá Pardubice do vedení, čas 23:47. Patrik Petr na půlce fantastickým způsobem sklepnul pod sebe na... Vše už je v pořádku. A je to gól! Novák z ničeho nic se objevil před brankou, otočil se, vypálil a trefil. Čas 23:49, Znojmo srovnává na 2-2. Na hřiště teď. A je to gól! Znojmo jde do vedení. Ano, nejdříve Znojemský nesedla zcela, pak Žižka dával... Znojmo se ujímá dvoubrankového vedení nad Pardubicemi, čas 34:07. Blesk. Šance, je to gól! Lukáš Prix snižuje na 4-3 a hala teď. Pakosta, Blesk, Zozulák, Zozulákovi ale balonek uskočil. Ještě ho dohrál kladivo, tady je Kourek, obrovská šance, je to gól! Jan Kourek propálil Handla. Máme teď Procházka, tady je Novák, ne Procházka, tady je Čihál a je to gól! Držet Snojmo na jeho polovině, tady je Žižka, Žižka pálí a je to gól! Žižka! A je to gól! Pakosta, tak tady ještě není konec! Ještě šance je pro Pardubice.